jo. Takže Jazz Ghostů tam Bloody Stones. Já bych vás chtěl poprosit. Tam u vstupu vzadu je taková mladá krásná slečna s futrálem na housle. A ten futrál je tam proto, aby jsme tam mohli dát nějaký příspěvek, protože je dneska pro vás tady, dneska pro nás tady město Hradec připravilo ten festival, nebo teda pořadatelé toho festivalu pro vás připravili ten festival. A vlastně jste tady dneska zdarma, ale můžete dát dobrovolné vstupné, proto abyste podpořili festival i kapelu. Takže vzadu slečna s futrálem vás možná i obejde a jednak to můžete dát pro nás nějaký příspěvek, až půjdete domů spát. Nebo až půjdete domů třeba cokoliv jiného dělat. Rozumíme si. Stratus. Thank you.